se řekne ksovák. Ale když se na jejich problém podíváme subsaharským prismatem, zjistíme, že ksovák nebo také bochjensman, to není jenom nějaký vývojový stupeň člověka, ale že nám nechali také bohatou kulturu, architekturu, ale především dali světu ksoví. Ksoví, které tolik milují vrabčáčci a jiní zpěváčci. A které my lidé tak často a s láskou šlechtíme a ostřihujeme a stříháme. A kterému, nezlobte se na mě, trochu komicky říkáme bonsai. Kde však mohli naši milí křováci být, kdyby znali ruční mixér Spesso? Ten je díky své robustní konstrukci připraven pracovat na takovém projektu desítky let. Tak. Škoda jen, že není testovaný pro ksováky. Pouze pro Čechy a Slováky. Ale co není, může být. Napište si o něj.